Doma použijte postel nebo gauč. Dejte si jednu nohu nataženou nahoru, opora opřed loktí, druhá noha v nákroku. Máte kotník kolmo pod kolenem, celý chodidlo opřený, hlavně vnitřní strana. Neležet břichem na tom lehátku nebo na té posteli, ale být tam zepřený na tom předloktí. Stáhněte rameno, tlačte stehno ven, nesmí se vám zvednout vnitřní strana, jak u palce, tak u té paty a zároveň tlačte celým chodidlem do zádu, jako kdybyste chtěli tu podlahu utrhnout. Byste chtěli vystartovat z té pravé nohy dopředu. Držet, dejchat, nezadržovat dech, po 30 vteřinách povolit, zopakovat 3x, 4x a vystřídat nohy.